Ahoj, pokud zrovna hledáte práci a zajímá vás, jak celý proces urychlit a dostat se co nejdříve na pohovor, pak jste tady správně. Protože v tomto videu vám chci ukázat 5 zásadních kroků na to, jak si vybrat vhodné nabídky práce, jak zaujmout personalisty a zvýšit své šance na úspěch. Jmenuji se Kristýna Ševčíková a pracuji na pozici manažerky pro lidské zdroje. Často zadávám nabídky práce, pod rukami mi prošlo velké množství životopisů a vím přesně, na co se personalisté zaměřují a koho zvou nejčastěji na pohovor. Pokud vás toto téma zajímá, nezapomeňte dát like pod videem a odebírat tento kanál pro další kariérní tipy. Tak jdeme na to. Krok číslo 1. Hledejte nabídky práce chytře. Nabídek práce bývá velké množství na nejrůznějších portálech a už jenom pročtení a vybírání těch nejvhodnějších může být zdlouhavé a ubíjející. Proto své úsilí soustřeďte jen na ty nabídky práce, na které se opravdu vyplatí odpovědět. A jak na to? K tomu, abyste se prokousali rychleji množstvím nabídek, využijte rozšířeného vyhledávání na portálech a možnosti zadat více kritérií. Nabídky filtrujte například podle kvalifikace, mzdy nebo typu úvazku. Nabídky tak omezíte jen na ty zajímavé, které stojí za to si detailně přečíst. Následně se zaměřte na to, jestli se vám líbí oblast podnikání a především pracovní náplň. Přece jenom chcete, aby vás práce naplňovala a vy v ní nějakou dobu vydrželi. Pozornost věnujte samozřejmě také benefitům. Pokud chcete mít jistotu, že odpovídáte kvalitní společnosti, můžete využít například webu atmoskop.cz a zjistit, jak firmu hodnotí její zaměstnanci. Ve výsledku se tak zacílíte na menší vzorek zajímavých nabídek práce a zaměstnavatelů, o které stojí za to zabojovat. Dolů pod video vám dám odkaz na 5 nejpoužívanějších portálů práce u nás a odkaz na atmoskop.cz. Krok číslo 2. Nenechte se odradit. Některé nabídky práce mají velké množství požadavků. Personalisté ale často popisují, jak by měl vypadat nejideálnější kandidát. Málo kdy se ale stává, že se přesně takový superman najde a splňuje naprosto všechny požadavky. Proto se hned nenechejte odradit, takovýchto supermanů je opravdu málo a personalisté se nakonec většinou spokojí s uchazečem, který splňuje nutný základ a má ochotu se zbytek naučit, například během zkušební doby. Doporučím vám, abyste si ty nejzajímavější nabídky práce skopírovali, například do Wordu, nebo si je vytiskli a barevně označili. To, co si myslíte, že je nejdůležitější, si potrhněte barevně, mělo by tam být především to, co musíte splňovat, abyste mohli pozici vykonávat. Pokud to, co jste si barevně označili, opravdu splňujete, pak neváhejte na nabídku práce reagovat. Vaše šance jsou vysoké. Například, pokud se hlásíte na pozici řidiče kamionu a tam požadují řidičský průkaz skupiny C, je to ten nejnutnější základ. Ale pokud požadují 5 let zkušeností s obdobnou prací a vy máte pouze 2, zkuste na inzerát odpovědět. Pokud se hlásíte na pozici účetní a požadují znalost aktuálních daňových předpisů a zákonů a vy máte prokazatelnou praxi, pak tyto základní požadavky splňujete. Pokud je ale další podmínkou vysokoškolské vzdělání, které byste nedokončili, nebo například máte pouze středoškolské vzdělání, pak také neváhejte odpovědět, protože vaše praxe tak může zastínit požadovaný titul. Krok číslo 3. Než se pustíte do tvorby životopisu, pochopte práci personalisty. Měli byste vědět, že personalista nečte životopis jako knihu. Na některé oblíbené typy prací nebo zajímavé pracovní nabídky se může hlásit i stovka lidí. A pokud personalista nemá na práci pouze nábor, ale řeší i další agendy a procesy, jako například adaptace nových zaměstnanců, benefity a odměňování, má na čtení životopisu vyhraněný jenom určitý časový prostor. Personalista si tak v první fázi váš životopis detailně pročítat nebude. Proletí ho očima a bude se dívat jenom na to, zda tam najde to, co hledá. Jak ho tedy zaujmout? Vaším úkolem je zrcadlit v životopise klíčová slova nebo spojení z inzerátu, tak aby si personalista hned všiml schody. Hledej komunikativního člověka, aby jste komunikativní, napište to do životopisu. Nejlépe přesně v tom znění, jak je to v nabídce práce uvedeno. Musíte mít na danou pozici praxi například s programem Helios, SAP, AutoCAD a vy ji máte? Postarejte se o to, aby o tom personalista věděl. Co z toho vyplývá? Připravte si jeden životopis, který předtím, než odpovíte na inzerát, trošičku poupravíte podle textu nabídky práce, tak aby šla vidět na první pohled schoda. Dává vám to smysl? Napište mi dolů do komentářů. Samozřejmě vím, že papír snese všechno, ale zrcadlete v životopise opravdu jenom to, co splňujete.
Protože ve chvíli, kdy neuvedete pravdivé informace, obzvláště ty zásadní, tak si zaděláváte na nepříjemné chvilky, například u pohovoru nebo potom během zkušební doby. Nakonec byste plýtvali jak svým časem, tak časem lidí ve společnosti. Krok číslo 4. Vynikněte nad ostatními. Jak to udělat? Pokud chcete v kupičce životopisu vyniknout nad ostatními uchazeči a viditelně zaujmout personalistu, tak se ujistěte, že k předchozím pozicím přidáváte jednu větu o vašem úspěchu, inovaci nebo zlepšení, které jste udělali ve firmě, ve které jste na dané pozici pracovali. A to především u těch pozic, které souvisí s prací, o kterou se teď ucházíte. Pro představu. Podívejte se na tyto dva příklady. Jedná se o dva zaměstnance, kteří vykonávají stejnou práci a napíšou do životopisu toto. Jedná se o pozici administrativního pracovníka. První z nich napíše, že dělal administrativu v back office. Další napíše, že vytvářel tabulky, které pomáhaly zjednodušit administrativní úkony. U toho prvního si personalista může představit, že například jenom zakládal šanony nebo skartoval papíry. Dalším příkladem je obchodní zástupce. Jeden z nich napíše do životopisu, že komunikoval s klienty. Další ale napíše, že rozšířil základnu klientů o 25% v roce 2019 díky kvalitnímu servisu. Sami asi tušíte, kdo ukázal jeho přínos pro firmu lépe. Společnosti nechtějí zaměstnance jen do počtu, ale hledají někoho, kdo svou iniciativou firmu někam posune, případně někoho aktivního, kdo bude mít pro firmu přidanou hodnotu. Proto pokaždé, když můžete přidat úspěch, který se váže k pozici, ideálně, který je ještě doplněný nějakým číslem, jděte do toho. Co se čísla týče, může se jednat o procenta, peníze nebo čas. Na toto všechno zaměstnavatelé slyší. Pokud pracujete na dělnické pozici, může být jedním z vašich úspěchů například nízká zmetkovost při výrobě nebo žádné pozdní příchody, případně nějaké vylepšení, které jste sami navrhli. Zvládli jste se něco navíc v práci naučit sami bez pomoci, nebo jste měli velkou zodpovědnost? Jsem s tím. A teď se podíváme na poslední krok, na krok číslo 5. Zanechejte profesionální dojem. V dnešní době si životopisy už ve velkém netisknou. Já sama si je případně vytisknu až ve chvíli, kdy má uchazeč přijít na pohovor a kdy si do něj chci udělat poznámky. Do té doby si ho pouze otevřu v počítači. Na to byste jako uchazeči měli myslet, než životopis zašlete. A nejdříve byste ho měli z Wordu, pokud ho vytváříte ve Wordu, uložit do PDF. Protože ve chvíli, kdy zašlete životopis ve Wordu a nejste v něm zběhlí, například ve formátování nebo tam máte gramatické chyby, tak se personalistovi otevře životopis plný zelených a červených vlnovek. Zbytečně si tak zkazíte celkový dojem z životopisu a odvedete pozornost personalisty od důležitých informací. Pokud jste ale poslali správný formát, vše proběhne v pořádku a personalistu zaujmete, tak nezapomeňte na to, že nejdříve vás bude chtít kontaktovat. Proto nahoru na životopis, namísto dlouhého nápisu životopis nebo CV, dejte raději vaše jméno, následované telefonickým a e-mailovým kontaktem, aby vás personalista rychle našel a mohl vás jednoduše kontaktovat. Toto bylo 5 kroků k tomu, jak si co nejlépe vybrat vhodné nabídky práce a jak zaujmout personalisty a zvýšit své šance na pozvání k pohovoru. Děkuji za vaši pozornost. Nezapomeňte dát video like a odebírat ho pro další kariérní tipy. Pokud znáte někoho, komu by video mohlo pomoci, můžete ho kdykoliv sdílet a poslat mu ho. Pokud máte sami tipy na další témata, nebo potřebujete s něčím poradit, nebo vás něco zajímá, nechejte mi dole komentář, budu se moc těšit. Ahoj.